Libeňská pouť má v městské části Praha 8 už velkou tradici. V kostele svatého Vojtěcha a jeho bezprostředním okolí se pak konala už po 8. v řadě. Také letos připravila osmička pro návštěvníky, mezi kterými byli jak malí, tak velcí, bohatý pouťový program. Jako každý rok mnoho stánků, tady atrakce pro děti na ruční pohon, to znamená, není potom potřeba žádná elektrická energie a tak dále. Máme s tím zkušenosti, že je to oblíbené a samozřejmě i věci, které jsou důležité pro vzdělání třeba dětí. Naši dobrovolní hasiči si připravili stanoviště, kde ukazují především dětem umělé dýchání, zachraňování života, to považuji za důležité. Protože se pouť odehrávala hned vedle kostela svatého Vojtěcha, tak byl program připravený i tam. Tam se děje taky moc zajímavý program, nejen komentované prohlídky, ale i třeba hudba dobová, středověká a je tam třeba i dětské představení, takže určitě všeho chuť, venku zábava lidová, i v kostele trošku taková církevní na sklidnění, máme venku i divadýlko pro děti, takže určitě si tady přijde každý na to něco svého. A samozřejmě nechyběla ani spousta dobrého jídla i pití pro děti i dospělé. Máme tady nějaké klobásky, krkonošské bramboráky, několik druhů piv. Já myslím, že každý si najde to svoje, pro děti cukrová vata jako na každé správné pouti. Takže já si myslím, že tím, že se nám i vydařilo počasí, tak tady dneska bude opravdu hodně lidí a doufám, že budou všichni spokojeni. Na libeňské pouti oproti loňsku navíc přibyla spousta nových stánků, kde si lidé mohli nakoupit typické pouťové dobroty i předměty na památku, včetně domácích pletených výrobků. Ondřej Švec, Televize Praha.